Slovenská herečka Katarína Paveleková, která působila i v Hollywoodu, podstoupila ve Švýcarsku na klinice ve městě Bazily asistovanou sebevraždu. Dlouhodobě ji trápily vážné zdravotní problémy. Herečce byla diagnostikována myalgická encefalomyelitida. Lékaři měli podezření také na ALS. Podle Pavelekové jí uh, tuto nemoc způsobila posilující dávka vakcíny proti c 19 c Psala ve svém statusu, posilující dávka, kterou jsem dostala před více než rokem, totálně zničila mé zdraví, mé tělo a můj život. Mé tělo je příliš slabé na to, abych bojovala s nemocí. Nemám už dost sil, proto jsem se rozhodla ukončit svůj život ve Švýcarsku. Uvedla hračka 1. června v posledním příspěvku na sociální síti s tím, že jí nemoc naprosto ochromila, znemožnila jí nadále pracovat a vést společenský život. Nejsem vůbec schopná užívat si života. Dýchání, pro, dýchání se pro mě stává těžším a těžším a také více bolestivým. Funkce mých plic se stále zhoršuje. Děkuji vám za přátelství a podporu v průběhu posledních let. Napsala s tím, že se chystá dobrovolně ukončit svůj život ve Švýcarsku. Nevím, jestli jste to viděli, ale loni vyšel příběh nebo dokument s názvem Tečkované příběhy. Uvádí se v něm několik případů lidí, kteří se nechali očkovat proti C19 a nyní za to pikají. A musím tedy konstatovat, že tady ta herečka je minimálně druhá osoba, o které vím, že po očkování proti C19 se jí rozdělo ALS což je pomalé degenerativní onemocnění, které vám v podstatě osabuje všechny nervy v těle. Vy vnímáte vaše tělo, ale vnímat přestává a pomaličku umíráte. Nedá se to vůbec vyléčit. Jestli jste někdo viděli ten díl s kazmou, rozhodně víte, o čem mluvím. Každopádně je to už druhý případ. Tečkované příběhy opravdu důrazně doporučuji ke zhlédnutí. Je to opravdu velký varovný dokument o tom, co se může dít. A ostatním, kteří to třeba propagovali, kteří schvalovali diskriminaci na základě toho, že jste se nenechali očkovat. Tak, jako nechci vám úplně přát, schořte v pekle, ale co jiného s váma, jako? Co jiného s váma? Vy jste jako museli vědět, že to je kurně rizikový, ale stejně jste na základě toho, že to nikdo nechtěl, chtěli ty lidi diskriminovat a omezovat je na životě. Tak se někteří nechali ukecat a vy jste jim nejspíše způsobili těžké problémy. Já mám jeden konkrétní případ, velmi blízko kolem mé rodiny, kdy po dvou dávkách započaly velké neurologické potíže. Včetně například, například velmi silných migrén a nebo také, také záchvatů a další problémy s imunitou. Není to prdel. Není to prdel. Takže tak, přátelé.